Ahoj lidi, já jsem Českov a vítám vás u nového videa na svém kanále. Bude to video o fotbalu, zápas, kde domácí pražská Sparta vyzve pražskou Slavii. Uvidíme, kdo vyhraje. Ve spartanské sestavě nejsou hráči, co jsou ve fotbale, ale mám tady hráče z hokeje. A vlastně ze Slavie jsou tady už v fotbalu. Doufám, že dneska vyhraju, protože naposledy, když hrála Sparta proti Slávii, tak prohrála 4-0. Forman. Nahrává Řepíkovi. Řepík chtěl na Horáka, teďka má buk Slávie, Tamsl. Jurčina. Sobotka. Ale nahrál Hlasovi. Výborně, teďka Horák srazil. A dopředu je Forman. Řepík. Karabé. Míčku je první. Polášek. Simon, Tamsel. Už okončil tady takový ty sestavy, ty slavy jsou tady jinak napsaný, jo, tak. Když tak mě pak opravte, kdybych řekl něco blbě. Řepík běží dopředu, na levo má Horáka, Horák je vepředu. Horák kličkuje mezi brankářem, střílí a Sparta vede 1-0. Roman Horák dává gól v čase 15:20 a Sparta vede na Slavii 1-0. Asistence Michal Řepík. Usar. Simon Horák. Řepík. A je to gól! Tohle byl nečekaný gól! Kvartianský kapitán dává gól v čase 17:54. Brankář Kolár si vůbec neuvědomil, že puk má že míč je někde jinde. A Sparta tím pádem vede po krátké době 2-0 a asistence je Roman Horák. Roman Horák dával první gól, nahrával mu Řepík. Teďka Řepík dal druhý gól a nahrával mu Horák. Pěkná kombinace. Domácích útočníků. Usar. Horák. Simon. Sobotka. Řepík. Tentokrát si Koller už pohlídal míč. Sobotka má puk, míč teda ale... Kličkuje, ale nakonec se bude roh. Řepík pálil na Horáka, ale... Puk má Slavie a Tancel. Má míč, ale ne! Nahoru k bráně, na toto střelu Kovář neměl žádnou šanci a Slavie snižuje na 2-1. Simon. Horák. Řepík. Kličkuje mezi hráčema. Výborně, Řepík může dát gól, je to gól! Opět asistence Roman Horák. Michal Řepík už má v tomto zápase 3 body. A Horák také. Super. Řepík a Horák jsou prostě vítězové. Horák má 1 gól a 2 asistence. Řepík má 2 góly a 1 asistenci. Ale ne, Slavia opět snižuje. Mozar, Usar. Snižuje na 3-2. Škoda pro Spartu, tohle to Kovář nemohl chytit. Řepík, ale byl faulován. Horák, uvidíme, na Horák dá gól. Ano, vypadá to, že jo. Gól! Druhý gól má Horák a tentokrát to je bez asistence. Sparta dává opět gól, to bude teda smršť gólu lidi. Simon. Sobotka. Nahrává Kempnému. Kempný. Ale Bachka tohleto Kempný nevymyslel.
Výborně Němeček a teďka Bacha v ten cíl, ne! Kovář na tuhle střelu nebyl připravený a stancel po nahrávce Mosalausara. Snižuje na 4-3 lidi, tak to je gólová smršť. Už 7 gólů padlo v prvním poločase. První poločas už je ke konci a je konec prvního poločasu. Sparta Slavie 4-3. Je to docela hodně gólů, myslím lidi. Doufáme, že tolik gólů nepadne i dnes. Doufám, že nepadne ještě i teď. Vlastně Slavia jde za vyrovnáním, ale Simon tady překázal střelu, ale bacha, Ševčík! Výborně Kempný. Ale výborně, teďka Kovář nahraje Kempnem, nebo nahraje Němečkovi, Němeček Kempnýmu, Kempný. Polášek, ale bacha, hromada, výborně, ne! Teďka Kempný nevymyslel, bacha! Výborně Kovář si poradil s míčem. Kope to na hromadu omylem a Sparta se musí rychle stahovat dopředu. Výborně Kovář, nemusela teďka. Kovář to nahraje Kempnému, Kempný. Hledá Poláška, tak se mu to povedlo, ale Polášek teďka byl faulovaný od hromady. Polášek. Posledních 30 minut do konce zápasu. Kolár. Husar. Výborně Kovář. Slavie chce vyrovnat, ale nějak si to nedaří. Řepík. Ne, Řepík nahrál Husarovi a bacha, Husar dopředu. Výborně Němeček. Simon. Horák. Řepík, Horák. Tyto dva chlapci můžou být oceněni za tento zápas, pokud Horák promění a byl faulovaný. Husar. Stancil. Husar. Erik Torel. Ševčík. Sobotka. Simon. Simon běží dopředu. Ale Koller upuk vyhodil. Teda míč, pardon lidi, já jsem zblblej z toho, okej. Okay. Sobotka. Tencel. Sobotka. Polášek. Ševčík. Výborně teďka obraný zákrok na Ševčíka odvedl Polášek a rektor může dopředu. Buřil. Jurčina odvede možná přímý dobrý zákrok, bacha Kempný teďka výborně, ale poslední 3 minuty nastavení, Slavia nemůže dát gol. Simon. Konec zápasu, Sparta vyhrála doma nad Slavií 4-3 a voklepala se z debaklu, kdy prohrála na Slavii 4-0. Super. Tak jo lidi, to by bylo asi pro tohle video všechno. Pokud se vám toto video líbilo, stejně jako mě, tak mi dejte odběr, like a zvoneček. Napište mi do komentáře, jestli mám natočit další zápas. Uvidíme se u dalšího videa, do té doby, čau.